Hrlítě, já jsem vždycky další video, je to 16. vlog. A dneska jsem bral takový speciální jako vlog. Je to Západ Slunce. A teď se nacházím aktuálně na Charvatské, poblíž Slovaňáku, nebo Slovanského náměstí. Tak, to jsem dověděl, jaký tentokrát bude Západ Slunce. To mi došlo, že za nějakých 20-30 minut je Západ Slunce, nebo už je teď jako, ale už nejvidět, je tam za domem, za těmi barákama, ale tak jsem se rozhodl to dneska natočit, protože dneska by to mohlo i vyjít. Jak v září jsem tenkrát točil. Okay, lidi, menší problémy, nevím jak mám zachytit ten západ slunce. Žádná louka nebo nic, ani pole, tady nic není, jenom velké, mnohé obydlené sídliště. Lidi, jak to ani jdu na místo, kde jsem točil západ slunce. Myslím, že to bylo někdy v září. Jo, myslím, že tak bylo. A nevím, se tam dojdu včas, no. Západ slunce. No, nějaký za nějaká 3/4 hodinka. No, tak uvidíme. Sad nepotkám fail. Tohle už sice jako je pěkně, jo, ale taky mám občas problémy hledat místo tam, kde jako je západ slunce jako na místě. Takže to bylo jako víc k medle nějakou palačáku. No, jsem tam byl v zimě, tak to bylo úplně někde jinde, někde úplně pryč, někde 1000 km daleko. Žas tak. Lidi, pokud hledáte místo na parkour, tak tohle jako je pravé místo. Tady toto jako můžete házet backflipy a prostě co vás napadne. Lidi, pokud hledáte ještě lepší parkour park, tak tohle je přímo ještě lepší. Vám to ukážu. Tohle je ještě lepší, lidi. V uvozovkách. Musíš ironie. Česká televize. Mohli bysme si to mohli zkrátit. No, tak to byl nápad tu majit. Wow. No, tak to nevím, jestli bude ten nejlepší západ slunce, hele. Jako se pěkně, vole. Není tam vidět. Au! Tak. No, lidi, asi bude fail. No, sice je západ slunce, ale kdo ví, jestli byl opravdu západ slunce. Protože nechci jako děsit, ale myslím, že tohle západ slunce asi nebude. Protože ono, sice jako dojdu včas, ale na to místo tam, kde chci, ale nejen, že to už bude, pozdě tam asi nepřijdu, ale sadím se, že to asi západ slunce bude, protože sice jako pohoda, jo, ale tam vzadu můžou být mraky a tak, a taky to asi tam jsou. Myslím, že to asi bude asi žádný západ slunce. A plus mám ještě slabou baterku v telefonu, nebo na kameře, takže to asi hluku tipnu. No jo. Aspoň, že už tady někdo vejde. Tak, ještě tam dojít. To ještě taky byla sranda.
Jo a lidi, v 17. vlogu, tam někam dál, nebo tady někde v jedné části jako města, ta, Bydlánky a Krpele, ale budem třeba, bo, budem až někam, jako někdy tam, jde tam, jak jsou žabu, řezky, to je hned vedle, a nebo někam do stranu, jako jsou Ivanovice, Řečkovice, nebo tak. Nebo, no, užijte si zbytek vlogu. Tak, prosím, tam je to slunce západ. Jestli ne, tak už půjdu hned dom. Protože takhle půl hodiny čekat a dívat se na falešní západ slunce za dnešek. To by mě fakt nebavilo. No lidi, tak to asi nebude západ slunce. Počkáme si to zaostřit, ta kamera. Zaostří se. No, není to vidět, no. No tak západ slunce nebude, no. Já si nic dělat, ale už budu hned dom. Prostě takhle čekat. Dívat se, kam to blbalo, to mě fakt nebavilo. Tak. Já půjdu dom, protože takhle si dát, jak říkám, sice by byly hezky červánky, ale slunce nikde, že? A člověk by červánky by byly někde, Bůh ví kde. Tak tam se, někde tam vzadu se rozloučím, nebo tam, kde jsem, na tom altánku, jak jsem točil. V UTčku bych si pamatil ten, ty kulatiny, desátý díl vlogu, to jsem se rozloučil tam, tak. Tam jsme to tak mohli dneska utnout. Tak lidi. No jo, vedle dálnice. Lidi, tady to místo si určitě pamatujete ze dřívějších videí, co jsem točil na vlogu. Tak dneska jsem to rozhodl tady to skončit. Tak lidi. Tak lidi, to je pro dnešek všechno, pokud se vám toto video líbilo, tak to ohodnoťte s mým lajkem a zanechejte tady odběr a tady s tím falešným západem slunce, což asi nebude, pokud jo, tak někde jinde, kolik kilometrů daleko odsud. Tak jo, loučím se s váma a za týden čau. Ne, to asi nevšímejte, jo, lidi. Oj, začal, co padám. No, tam to jsem nenakresl, já to ne, opravdu. No.